To jsou moje nahý fotky? To. Koukej! Ne! Včela nebo vosa! Ne! Jdeme. Nejde, kámo! Ne! Scéna. Koukej, jak je to hezké. Jsme točili video už, kepně. Wow. YouTuberomiro. Zázrak se stalo. Unavený. Sedneš, dáš si takhle ty ručičky až můláš. Z čeho, kámo? Naspal jsem málo. Do kolika? Do 12. Moje ségra actually měla narozeniny. Aha, takže party. Kámo, ne, ještě jsem za ní nebyl. A jak se má větka? Kolik jí bylo? 13, že? Yes. Včera jsem zjistila, že lidem, co jsou 2004-18 a je mi z toho zle. Šoufa, že? Mají být 10, nevím co dělá. Ahoj všichni a vítejte u našeho dalšího společného videa Potřeba... Potřeba? Potřeba kadit. Potřeba roce. Adam se vyskytuje v mých vlozích velmi často. Co? Kámo, to si jim naprosto straš. Takové... Jakože vlohy. No, nějaké takové slovíčko, ne? No, ale s Adamem jsme asi před, na mě 2017, točili video, kde napodobujeme fotky, couple goals fotky. A mně se ten formát strašně líbil, protože je to sranda, je to, máte i fotky na Instagram hezké. No a dneska budeme napodobovat opět fotky párů. Ale já jsem to vymyslel, budou to influencery a známí lidi. Protože jsem vymyslel, že ke mně budeme hádat influencery, takže tady je prostě budeme napodobovat, takže proto je to jako podobný koncept videa. To mi nedošlo absolutně vůbec. Takže díky mně máte dobrý kontinent. Jinak byste měli. Moje denní rutina. Co dělám Islandu? Můj každodenní vlog. Pak si jdu udělat nějaké balíčky. A vy to máte rádi, že? A budeme napodobovat tady fotky. A pak se s tím jako dáme záležit. A jenom chci, abyste to viděli. Že vy na konci třeba teď vidíte 6-minutové video na YouTube, jo? A řekněte si, a blbost, jdu dál. Ale ani nám nedáte like. Ale my prostě tady 10 hodin prostě. A ty Anička to bude ještě stříhat 6 hodin. To je I wish 6 hodin. No 10 aj. 6 hodin. A poslouchej. Ne, ale mě to vadí, já to chci říct. Jako první fotku jsme vybrali fotku Míši a jeho přítele Flavia, která je teda focená někdy na podzim. Je to hrozně hezká fotka, taková zamilovaná, tak já nevím, jak my se na sebe teda budeme tvářit, ale... Budeme strašně smát. Mega se budeme smát. A vzali jsme si takové oblečení a můžeme vyrazit na první lokalitu. Kýte jak zodpovědně, jsme se to tady připravili, jo, všechno. Tady actually prostě dám co, krabicu. Já tady jsem si udělala komínky a jdeme se přihlásit do prvního outfitu. Jsme na poli. Jdeme napodobovat Míšu s Fláviem, ale jakoby... Kámo, tak jako já jsem to zajebal. Kámo, ty sto... Na ty boty a WTF, ty vypadáš úplně stejně. Já moc ne. Já mám na sobě takovou košili, já vůbec nevím, jak vypadám, protože tady tohle kombo jsem v životě na sobě neměla, takže to tady jdu zčeknout. Jo, vlastně rozpustit. Pod tím nic nemám, takže... Asi tady, no, se postavte. Kámo, kam to se zdáváš? Na sebe. Kámo, my jsme tak tragédii. Co děláte vy v sobotu s kamarádama? My točíme video a oblíkáme se za jiný lidi. To je hezký. Mega. Vůbec jsme to nečekali, ale jsme dobrý. Já jsem se bála, že tahle ta fotka bude nejtěžší, protože prostě, nevím vůbec, bála jsem se toho, ale měli jsme to snad nejrychleji. Tak jo, Míšo, doufám, že se ti to líbilo. Jo, no. Ne, bylo to hezké. Ještě musíme trochu poupravit ve Photoshopu, ale bude dobré. Jo, přidáme tam stromeček. Zubka. Našli jsme dobrou louku. Snaha se cení. Fotka je fotka Divišky a Martina Creepa, který jsou spolu už 2 roky a já si úplně pamatuju, jak jsem je poznala, oni každý měl k sobě jako vzájemný nějaký sympatie a nebyli spolu ještě, bylo to hrozně cute a teď jsou úplně ten asi já mám jako couple úplně nejradši. Oni jsou tak stejní. Oni jsou tak moc stejní, jako že prostě ano. Strašně se doplňují, pomáhají si navzájem v tom, co dělají. Až jim to přeju, jsem hrozně ráda, že se našli a že jsou spolu. A na tuhle fotku budeme potřebovat ještě Kubu jako třetího, protože tam mají Honziho, který jim drží zrcadlo, který jsem kurně nenašla. Teď mi to došlo, že vlastně jako Ajaj. Vidíte nás na té lokaci. Tři, no a... Jedna. Ne? Tak něco řekni. Ty jsi strašně rychlá a nenecháš mě mluvit. Promiň. Já jsem chtěl říct, že doufám, že jsme vymysleli hezky to oblečení a že Kuba bude mít černý tričko, o kterém jsme mu neřekli, že se má vzít. A jo. Kámo, nebude mít mega černý tričko. On nemá snad žádné černé tričko. Zdravíme Martina a Divišku. Čau.
Čau Creepáci, já jsem Creep a dneska... Martin je vždycky hrozně hyperaktivní. Moc červený vlasy nemám, to nevadí. Jdem na to. Takže. Prosím tě, můžete mi někdo vysvětlit, co to vůbec dělali? Já nevím. Jako proč se vyfotili takhle a proč tady my to teď musíme dělat? Musíš to nastavit víc na nás. Já teď budu tě polohovat, jo? Vy to si to vypolohujte tam ne, v tom foťáku, kámo. Ne, kámo, to nevypolohuješ ve foťáku. Já ho nějak nastavím. Když vypolohuješ, kámo. Vzdálili trošku z naší české scény. Šli jsme do zahraničí, kde jsem vybrala fotku Hailey a Justina. Jako moje vnitřní já pořád je prostě Selena, Justin, no ale to tady nebudu komentovat, prostě they're meant to be. Já jsem teda si vzal nějakou mikču, takovou pro mnou. Ty krátě si jsem vůbec nedokázal napodobit, tak aspoň barevně jsem si vzal. Ok, nice. A ty boty mám bílé prostě. Jo, to je v pohodě. A máš šedou mikču? Jo, mám. Nice. Já mám takové šaty. A Adam mi vzal nějakou kšiltovku a já jsem našla i takový náhrdelník a i hodinky, i prstýnek. Nevím, je to hezká fotka, ale bude to taková momentka, takže tady bude... A já budu takhle, hej, nefuť nás, kamo. Tak jo, tak jdeme na to, vyrážíme do města. Takže, já tady... Outfit check. Stroš, protože mám jinou barvu hodinek, jinou barvu šperků a jinou barvu hranínek. Ale to vůbec nevadí. Takže si dávám dokonce křížek, jako má Hailey na fotce. A já mám takhle mikču, ta kapuca nic moc, on jí má, ten Justin takovou větší. Já mám takovou, ale tady ty džínový kraťa si nevím, proč nenosím. Taková hezká. A měl jsem ani jednou, já nosím jenom. Takhle úzkosti z oblečení, protože já toho mám tolik a neumím kombinovat, to si neumím. Já furt nosím prostě radši to stejné. Já taky. Anička taky. Vypadám v kšiltovce jak idiot. Ne, má taky. Ona jí má úplně má takovou velkou, má na sobě. Co dělá? A co, ty máš hlavu jak melon, nebo jo. Proč to děláš? Prolí ten curík. Aha. Actually dobrý. Mega. PLA celebrita. Ale jsem strašný mix, je to bez nervozu, jak to je stříbrné, to je zlaté, to je rose gold, to je zlaté. Tady máš mega v čepce. Fakt to je hezké. Fakt? Jo. Sluší ti to, nejseš to ty. Nebo přímo pod tím. Máme takový problém, nemůžeme vybrat lokalitu. Hi, I'm Justin Bieber, don't take pictures of me and my girlfriend, please. Jo, mega. Dobrý. To je mega hezký. To je zase se nám to mega povedlo, jsem z toho nadšený. Aaaa, that's so cool, já mám fakt radost, to je fakt dobrý. Jo, jsme dobrý. Prostě. Mega. Jedna z mých nejoblíbenějších fotek jakýhokoliv páru na internetu je přesně tahleta, Camille se Seanem. Strašně se mi líbí, je hodně simple a je spoustu takových photoshootů, které jsou dělané v tomhle stylu, že bílý tričko a modrý džíny. A tady se nebudem přesouvat nikam extra daleko, jenom tady do mého obýváku před bílou stěnu. Já chci vidět Kubu, je bude dřív foťák a fan zároveň. A jo, vlastně fan. A musíme být jako hezký, co? Oni jsou tam mega hezké na té fotce. Ne. Takže tak, mohli bychom ti tam dodělat umělé tetování. To já udělám. No, taky. Nic, takže jdeme do obýváku. Let's go. Musíme přesouvat tady nábytek. To je tady totiž, jakoby, budu tady na to šáhat ručkou, ať vypadá, že něco dělá. Kamo, tady zboříme to. Yeah. Tady se děje, tady stěhujeme, víš? Prostě tady dobrá rada pro dámy, že čím pánové mají větší auto, tím menší mají spodní region. Spodní co? Region, vole, můžu dělat ještě? Region. Jakože tam dole? No pindíka, že mají malý. To se tak říká. Já tyhle vtipy nechápu, protože já nemám žádného muže ve svém životě, takže nemůžu posoudit. Perioda. Tak jsme tady udělali scénu a já to tady dám sem. Tímto na tohle počkej. Nevím, to bude nebudu spokojený s tím. Ještě fan, like this. Jo. Nevím, jestli tam ten piči fuk nám udělá. To si neudělá nic, že? Třeba Petr ti bude z toho ještě. Aspoň to nebude tak dlouho trvat. No, no, tak to ne, no. Tak to jo, dobrý, já ti tam mohli. Ne! Jo, takže fotím vlastně. Ty potřebuješ na krk něco, bude jít něco na krk. Ježiš, to nenosím. A proč nenosíš? Já bych mu narvala něco to. Pojďte tak hnusný. Vej, čoukr bych mu dal. Tak já si tady vemu do ruky fén a začnu vás tady nahřívat jak pečínku. Ne, kámo! Prosím tě, tohle co to, ten trčák si dej jako bokem, otoč to, ať to není na té fotce. Jaký trčák? Tu blíž nohu. Ona má ty ruce spíš na sobě. A ty se díváš jak kdyby na mě, ale tou bradou. Teď nic nedělá! Je to tak děsný. Stejně tak vypadáš jak takový vyplázný Hasterman Potterman. Se na to podívej, jak vypadáš, kam. No, takže asi tak.
To je mega dobrá. Už potká si myslím, že se nám dost povedla a no, teď. Já tam vypadám jak Hasterman, no jako, já to, nahoře, já ale to... on to tak fakt má. Takže jdeme na další. Poslední fotka, kterou tu mám, je Nate a Maddie z Euphorie. A kde to je? Fiktivní pár, protože ti dva spolu nechodí, to je prostě screenshot jako kdyby ze seriálu. Já mám úplně takové podobné šaty, takže jsem si říkala, že to bude hezké a ty vypadáš jak... Kámo, ty mega vypadáš jak von. A vyfotíme to přesně vím kde. Takže jdeme na to. Tady na této ulici jsme točili moje video na longboardu. Točili jsme video, kde jsme napodobovali fotky, tak jako napodobujeme dneska. A jo. A jezdili jsme tady na longboardu. A myslím si, že to bylo přesně, úplně přesně tady někde. Jo, jo. A já tě držím za ruce. Co mě držíš a takhle tě držím. Kde jsi? Dobrý. Aničko, myslím, co děláš. Jo. Mega ikony. Komerční přestávka. Tak, dojeli jsme na další lokaci a teď jdeme fotit tu fotku, jak je Nate a Maddie. Já mám takové hrozně mega podobné šaty, jako má ona. Takže jsme na další lokaci a já mám tentokrát Kubu v batoh a Anička má šaty, batoh. Ale jako jinak si myslím, že i ten chodník jsme docela vymysleli. No. No. Fotku, to byla docela easy, protože to bylo také, že lehounké, toto jsme teď fotili a výsledek bude za 3, 2, 1, woo! Díky, že jste koukali na dnešní video, bylo to fajn. Jo, doufám, že se vám to líbilo, my jsme si to dost užili. Jděte na náš Instagram, kde tyhle ty fotky budou, takže nám je olajkujte a napište všechny nám, že jste třeba tady z tohohle videa, ať jste jakoby taková ta blížší rodinka, co přesně ví, jako odkaď jsou a že nejsou jenom random z Instagramu. Kou mega lidi, já už vidím blesk, že jako... Blesk? Anna Schulz, nový kluk. Ježíš, zase! Zamilované další... foto. Oh my god, já se vždycky vyfotím s nějakým mužem a je z toho skandál roku, takže děkujeme, že jste se na to koukali, dejte nám like, odběr, komentář a hlavně follow na Instagramu a dělejte prosím edity na TikToku, my to milujeme. Fan page, prosím. A na Instagramu. Strašně za to děkujeme. A poznačujete nás. Tak jo, mějte se krásně. Čau, čau.